Vítejte u zpráv ze Štětí s datem 11. října. Volby ve Štětí vyhrálo s náskokem ANO, účast byla nižší. Závody juniorů na ploché dráze se jely ve Štětí po třetí. Blokové čištění komunikací proběhne ve Štětí během října. Aviatický spolek se pravidelně schází na letišti LK Sted. Štětský veletrh nabídl aktivity pro smysluplné využití volného času. Fotbalový zápas SK Štětí, SK Aritma Praha. Ve Štětí se k volbám do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky konaným o víkendu dostavilo 55,11% voličů, tedy o více než 10% méně oproti celorepublikovému výsledku. Také vítěz voleb by zde byl jiný. Ve Štětí zvítězilo ANO 2011 Andreje Babiše, které zde získalo 33,58% hlasů. Celkem hnutí volilo 1229 lidí. Poměrně výrazně za ním na druhém místě zaostal celostátní vítěz voleb koalice Spolu. Ta získala přízeň 18,72% voličů. Štětí také mělo jinou bronzovou příčku. Piráty a starosty zde totiž předskočila SPD Tomia Okamury, kterou volilo 488 lidí, což znamená 13,33% hlasů. Koalice Pirátů a starostů skončila na čtvrtém místě s 11,83%. Kdyby výsledky voleb záležely pouze na Štětí, pak by se do sněmovny dostala se ziskem přes 5% i přísaha Roberta Šlachty. Její brána by naopak zůstala zavřená pro komunisty, Trikoloru, ČSSD a další strany a uskupení. Neděle 26. září patřila na stadionu ve Štětí opět po roce ploché dráze. Závod mládeže na strojích o kubatuře 125 kubických centimetrů a motokrosové závody přinesly dramatické momenty i nebezpečné pády. Mezi závodníky se objevil i Matěj Frýza, který je vycházející hvězdou tohoto sportu. Jel jsem první jízdu, vlastně závodu. Bylo to v pohodě, čekal jsem, že to bude dobrý, ale tam v zadní zatáčce to bylo hodně nakropen, jsem tam málem spadnul, ale dobrý, nakonec. Včera se mi zrovna podařilo vybojovat titul mistra České republiky. Na velký dráze jsem třetí a ještě letos, co se mi teda povedlo, jsem nečekal, se mi povedlo vybojovat více mistra světa, takže jsem hodně spokojený. Závodit na ploché dráze jistě není levnou záležitostí. Ovšem pokud vidíte své dítě na stupni vítězů jako úspěšné, jistě jde toto všechno stranou. Však kolik rodičů může říct, že má doma mistra České republiky? To je pravda, že on hrál fotbal. Přiznal se mi, že prostě, že se bojí při fotbale. A já jsem říkal, to chceš jezdit teda motorky, začínal na krosce, jen tak před barákem. A strýček říkal, tak zkus plochou dráhu. Na Borech v Plzni se to tam jezdilo. Tak jsme tam přišli, začali jezdit, začalo to bavit. No a za ty 3 roky se vlastně vypracoval, dá se říct, mezi tu největší špičku a elitu. No. Takže letos tím, že to je poslední sezóna, jak jsem říkal, tak dá se říct, že dosáhl úplného vrcholu. Finálová jízda přinesla dramatický finish. Nakonec si pro zlatou za první místo dojel Petr Marek. Druhý stříbrný skončil Matěj Frýza. O vítězství rozhodovalo opravdu jen pár posledních metrů. Jako hosté se závodu zúčastnili mistr České republiky Eduard Krčmář, mistr juniorů Jan Kvěch a vítěz zlaté přilby Václav Milík. Chci poděkovat městu Štětí, to nám pomohlo moc, samozřejmě městský úřad, technické služby, pan Novák taky s tou partou, ale chci taky poděkovat Texalu, to je tady v Radouni, který nám dali místo bariér, tedy bohužel bariéry nemáme, na ty nemáme peníze, také máme slámu, balíky slámy, je to bezpečnostní, je to výborná věc a moc jim děkuju za to. Děkuju firmě Simont, to je bývalý jezdec pan Morávek, děkuju Mondy, to vidíme tady komíny, ta firma nám pomáhá každý rok, tak tam strašně moc děkuju. A ještě Ergotrans, to má souvislost s ČEZem, tady vedle v Počáplech, těm všem chci moc a moc poděkovat, pan Lavko tak ještě automechanika bych úplně nezapomněl, protože ty všichni nám vlastně pomohli tím, že tady můžeme udělat, je to veliká akce, on se to nezdá, je to spousta starostí, hodně peněz a hodně práce. Chtěli bychom upozornit občany na to, že proběhne tradiční podzimní blokové čištění komunikací ve Štětí. Začne se v úterý 12.10. Harmonogram toho čištění najdou občané jak na webu města, tak na sociálních sítích. Budeme na něj upozorňovat i klasicky rozhlasem.
Chtěl bych požádat tímto občany, aby respektovali dopravní značení, které v těch ulicích bude. To čištění bude probíhat vždy od 7 do 14 hodin. Ulice a silnice budou označeny, ty aktuální, které se budou čistit, i ty, které vlastně na to čištění čekají. Takže prosíme o to, aby občané spolupracovali. Vyvarují se tak vlastně těch nepříjemností, což znamená pokuty od městské policie nebo případného finančního postihu za odtah vozidla. Letadla a létání. To je určitě jeden z velkých klukovských snů nejednoho tatínka či dědečka, kteří ho dál předávají svým dětem a vnukům. Podobné zkušenosti mají i členové prvního aviatického spolku ze Štětí, pro které je létání celoživotním koníčkem. Zabýváme se rádiem řízenými modely letadel, poháněnými elektromotorem nebo spalovacím motorem. Většina modelů, co tady vidíte, tak jsou ze stavebnic postavený. Je fakt, že někteří si ty modely i sami kreslí a staví, ale dneska už je pohodlnější koupit stavebnici. Vývoj modelů letadel různých kategorií zaznamenal v posledních letech obrovský posun vpřed. Při řízení letadel si využívají moderní technologie a rozpětí křídel některých modelů může být až 4 metry. Model se řídí pomocí vysílače. Základem jsou dva křížové ovladače. Zde napravo se ovládá plyn, vpravo je naklánění modelu křídílky, tady je výškovka nahoru dolů a tady je směrovka. Další přepínače potom slouží podle určení modelu. Buď je to větroň, motorový model a kdo co tam má zapojenýho. Já mám třeba tady vypínání vlečného háčku, protože vlekám větroně, což možná dneska uvidíte. Stlakový klapky, vypínání motoru, sytič a tady dvojí otáčky. Stejně si to každý musí ošahat a ty ovládací prvky si už sám každý dá, jak je chce. Zaujalo mě právě letecká akrobacie, takže aspoň tak opatrně zkouším takovou leteckou akrobacii. No. Musím říct, že jsem využil teda letecký simulátor, který se ukázal právě pro ty obraty jako docela šikovný, protože tam, když s tím břachnu do země, tak se nic neděje. Když je to na ostro, tak potom se trošku člověku breptají ruce a při těch obratech, které jsou prostě vertikální, už je potřeba to mít, řeknu, nacvičený. Pokud jsou tedy i vaším koníčkem rádiem řízené modely letadel, není nic jednoduššího, než se přihlásit do aviatického spolku. Zde vám poradí nejen s potřebnou legislativou, ale podělí se s vámi o dlouholeté zkušenosti a možnost pravidelně se scházet a zalétat si. Doporučuji pro začátečníky tento model Beta 1400. Je to vyrobený z extrudovaného polypropylénu. Dá se koupit v různém stupni výbavy. Kompletní výbava vyjde asi na 3700, je tam úplně všechno, akorát je nutné dokoupit 4 tuškové baterky do vysílače a můžete jít lítat. Na závěr Evropského týdne mobility proběhl ve středu 22. září veletrh volnočasových aktivit. Nyní tady probíhá představení kroužků, zájmových oddílů, sportovních klubů, které tady ve Štětí vlastně fungují. Hlavní část programu se odehrávala na pěší zóně a na Novém náměstí ve Štětí. Děti a dospívající mládež tak měli jedinečnou možnost nahlédnout do činnosti jednotlivých organizací, spolků, klubů či zájmových kroužků a v případě zájmu se ihned na místě do nich přihlásit. O doprovodný program se postaral trojnásobný mistr světa Martin Šimůnek se svým týmem. Jezdil kolem hlavy, já jsem se vůbec nebál. Já chci chodit na sebeobranu a ještě chci chodit na hasiče. Tak my tady máme komplet celý sbor dobrovolných hasičů, kromě toho základního vlastně, kdy je tady jednotka se svým autem, tak tady máme i dětský kroužek, který představuje vlastně svoji činnost tím, že se děti můžou vyzkoušet zapojování hadic, nějaký menší útok se čberovkou, plus jsou tady dětské aktivity jako nějaký pucliky nebo házení balonků. Kromě tady toho máme i zdravotnický tým, jehož čele je naše teda vrchní sestra, což je i záchranářka spadající pod roudnici a ta nám tady ukazuje základní vybavení, které má. Máme, pokud jezdíme na zdravotnické dozory. K tomu teda ještě je tady přistavěna spolupráce vlastně s Drnkou tady ve Štětí. V rámci toho tady ještě máme takový ty menší promověci pro děti, jako jsou balonky, pexesa, magnetky a tak. Vedle toho se na dopravním hřišti konala akce věnovaná dodržování pravidel silničního provozu. Ta byla určena pro žáky prvních a třetích tříd základních škol a proběhla pod dohledem strážníků městské policie. Žáci pátých tříd pak mohli ten týžden vyrazit do lesa s lesníkem. Akci pro ně ve Stračenském lese připravila nadace Dřevo pro život ve spolupráci s Mondy Štětí. Celkem je tady 6 stanovišť. Je to
lesnictví v kostce, kdy vlastně lesnictví trvá 100 let, ten cyklus toho lesa, kdy sklidíte les a máte z něho dřevo. První stanoviště je koncipované jako zalesňování a seminářství, kde se děti dozví a sami si vyzkouší zasadit sazenici. Na to navazuje výchova, kdy lesník vychovává les, my říkáme sekerou, že děti se dozví, že musíme ten les prořezávat, tím vlastně pečujeme o ten les. Další stanoviště je měření, kdy ty děti se dozví, že ten les umíme změřit a víme, kolik toho dřeva v tom lese máme, tu zásobu. Další stanoviště je myslivost. Dozví se, že lesnictví a myslivost je spolu propojené a že pečujeme o zvěř v tom lese, v té volné krajině. Další stanoviště je těžba. Tam se děti dozví, že ten les po 100 letech kácíme a to dřevo umíme nějakým způsobem přiblížit z toho lesa ven, takže tady byl kůň a traktor. A poslední stanoviště je kreativní dílna, kdy děti pochopí, že z toho dřeva se dají vyrobit nějaké výrobky. A tady konkrétně to bylo vlastně stanoviště z Mondy Štětí, kde si děti vyzkoušeli vlastně vyrobit nějaký obrázek a poznali buničinu jako surovinu, která se vyrábí ze dřeva. Jo? A ten, následně potom z té buničiny vzniká papír. Jo? 12. hrané kolo divizní soutěže dospělých ve fotbale bylo na programu v sobotu 9. října, kdy do Štětí přijel celek z hlavního města SK Arytma Praha. Domácí celý v černých dresech na 10. místě s dvoubodovou ztrátou na svého soupeře. Hned od úvodního hvězdu hlavního arbitra Jana Mičana se střídali zajímavé momenty na obou stranách. Ondřej Černý zkoušel ke koncovce vyzvat Jiřího Vokouna, ale správnou línii přihrávky nezvolil. Hosté hned z první vážnější akce v 6. minutě skórovali na 1-0. Nešťastný odkop Michala Obrtlíka zachytil v náběhu Jan Štohanzl a pro Tomáše Kalinu už to byla snadná práce. Z dobrých 20 metrů zkoušel vyrovnat Michal Obrtlík, ale trefil jen reklamní banér za brankou. Ještě větší příležitost srovnat skóre měl Muamer Mešič, ale David Roub, brance i s přispěním spoluhráče nebezpečí odvrátili. Se zlou chvilkou se v 18. minutě potkal Jiří Vacek a po nevydařené malé domů se sám na štětskou branku vydal Tomáš Kalina. Neprostupná závora jménem Václav Seiler míč do branky ale nepustila. Nedáš dostaneš zafungovalo. Hned z protiútoku se do zóny mezi dva bránící hráče dostala Rudolf Slanička. Skončil na trávníku a rozhodčí i hned ukázal na značku pokutového kopu. Míč si vzal Jiří Vokoun a z penalty s přehledem srovnal na 1-1. Ve 24. minutě si hosté málem dali vlastní gól. Adam Novotný odkopával míč před Jiřím Vokounem a chyběl kousíček, aby balón zapl do sítě. Ukázkový roh předvedl Muamer Mešič a Rudolf Slanička ještě teď zpytuje svědomí, že hlavou nedokázal dostat míč za brankovou čáru. Blízko návratu k vedení byli hosté ve 34. minutě. David Baran pálil z otočky, ale našel jen připraveného Václava Seidlera, stojícího na správném místě. Sílu standardních situací v tomto utkání zužitkovalo Štětí ve vedoucí branku 10 minut před odchodem na poločasovou přestávku. Jiří Vacek našel z rohu ve zhluku těl Michala Obrtlíka a bylo to 2-1. Poločasový výsledek 2-2 odmítl Jiří Junek. Zívala na něj branka, ale trefil jen Davida Čadu. Druhá část příběhu dnešního utkání se nesla ve snaze hostů o vyrovnání. I když jako první se radovali domácí po gólu Davida Čady, který ale pro postavení mimo hru nemohl platit. Největší naději na úspěch si hosté připravili z volných přímých kopů, ale Adam Novotný mířil vysoko nad, reparát volného přímého kopu si za Arytmu 4 hodiny před koncem vzal Jiří Junek, ale napodobil svého předchůdce. To už ale začaly hodiny odbíjet konec utkání, když se po rohu Jiřího Vacka před brankou Arytmy objevila petřínská věž postavená Rudolfem Slaničkou, který zvýšil na 3-1. Výsledek nezměnil ani 5-minutové nastavení a Štětí si tak do tabulky připsalo 5. domácí vítězství. Důležitý 3 body, jak jsme k ním došli? No, důležitý byly určitě, došli jsme s tím k těm bodům poctivým výkonem. Dá se říct, že jsme se jim vyrovnali v soubojích, to znamená nějaký tvrdosti, dokázali jsme je uhlídat, co se týká standardních situací. Je škoda, že jsme dostali zbytečného góla po lehké ztrátě míče, ale prostě to je fotbal, takže já si myslím, že jsme zaslouženě vyhráli, protože soupeř si nevypracoval svoji nějakou hrou jedinou šanci. No, to je pravda, ale na druhou stranu první poločas jsme teda museli otáčet, ale ve druhém zase ve hře dopředu většinou jsme se bránili. No, tak jo, to je kvalitní mužstvo, to nejsou žádný nazdárkové, mají tam ligový hráče a prostě
uhlídali jsme je, uskákali jsme je, takže si myslím, že ještě nějaké šance nebo možnosti ke vstřelení gólu jsme měli, takže si myslím, že jsme nakonec vyhráli zaslouženě. Takže teďka Brandýs nad Labem, podobný místo tabulkově jako naše. Zase to si myslím, že to bude trošku nejenom o fotbale, ale i trošku o morálce a myslím si, že pakliže to tam bude všecko férový, tak máme šanci tam bodovat. Můj pocit z toho utkání, jaký rozpoloplný, kde náš vstup do toho utkání byl velmi dobrý, měli jsme velmi dobrý brankový příležitosti, hned jsme šli do vedení, potom jsme si vytvořili další dvě až tři další šance, bohužel pak se nám zranil pro nás v tu chvíli klíčový hráč Rádka, museli jsme střídat, museli jsme tam přeskupit trošičku, ta organizace hry trošku uvadla, bohužel ve chvíli, kdy jdeme sami na brankáře, máme dát na 2-0, neproměníme a hned z protiútoku se potvrdilo pravidlo nedáš, dostaneš a po sporné pro mě penaltě inkasujeme na 1-1. Tím se domácí nakopli a začali být lehce lepším týmem v tom utkání. Já ještě budu pokračovat k tomu prvnímu poločasu. My tam ty situace jsme si vytvářeli stále jako zajímavější. Domácí hrozili po nějakým rychlým protiútoku, kde měli vepředu nebezpeční hráče dva, kterými jsme jakoby špatně dobírali. A bohužel rozhodla standardní situace, kde upozorňujeme na hlavičkáře domácích a ten nás to potrasl. Takže 2-1 poločas, v poločase něco řeknete, jdeme do druhého poločasu, ten vstup za mě byl v pořádku, ale bohužel zase bez nějaký brankového vyjádření, je to takový jako bez, řeknu, koulí tahu na bránu a prostě i nějaký štěstí v tom scházeli a bavili jste se o nějaký standardce nebo dvou standardkách. Bohužel hráči, kteří to zahrávali, tak dneska jim to absolutně nelítalo. V minulých utkáních dávali z toho i branky, takže bohužel dneska to tak nebylo. Na prvním místě 29 body zůstávají FK Neratovice, které navýšili svůj náskok o další bod před FK Baníkem Most Souš. SK Štětí patří k jedním ze 4 mužstev s 18 body a je na 10. místě. Poslední bez bodu je Tatra Rakovník, 15. je fotbalový klub Ostrov se 7 body. Za týden 16. října čeká SK Štětí utkání na hřišti fotbalového klubu FK Brandýs nad Labem. Výkop je v 10.15, autobus odjíždí v 7.45. Poslední domácí utkání podzimní části se hrají fotbalisté Štětí v sobotu 23. října v tradičním čase 10.15. Soupeřem je FK Arsenal Česká Lípa. Je tu měsíc říjen a s ním i nové pozvánky na akce pořádané Městskou knihovnou. Po celý měsíc říjen bude v čítárně ke shlédnutí výstava absolventů výtvarného oboru ze Základní umělecké školy Štětí. Kdo rád soutěží a je žákem základní školy, může se zúčastnit výtvarné soutěže pořádané dětským oddělením. Soutěž s názvem Veselá záložka čeká na vaše výtvory do 27. října. Stačí vytvořit veselou záložku do knihy z jakéhokoliv materiálu, jakoukoliv technikou. Fantazii se meze nekladou. Vítěz bude vyhodnocen za první i za druhý stupeň 30. října. Cenu si pak vítězové odnesou při vyhlášení 1. listopadu. Pokud vám nejde malování nebo tvoření, dětské oddělení vyhlašuje i vědomostní soutěž na téma pohádkové doplňovačky. Ta je určena pro žáky 1. stupně. Stačí si test vyzvednout v knihovně. Opět stačí odevzdat do 27. října a předání cen proběhne 1. listopadu.